Dobrý den, jmenuji se Michal Skuhrovec a řídím Porsche 911, 992 Touring a 997 Carrera 4. Upřímně, k autům jsem měl blízko už od dětství, v zásadě od narození. Pro mě asi ani nebyla jiná možnost, protože jak rodina od mámy, tak rodina od táty milovali auta. Tátovo první auto, které podědil po dědovi, byla Škoda 110R. Tam už možná jsou maličko ty kořeny k autům s motorem nad zadní nápravou. A mamka zase měla postaršího Fiata. Konec konců řídila ho sama, taky se ho musela často opravovat sama. Vlastně velká část mého dětství byla strávena na zadní sedačce sportovního auta, prvně Opel Calibra, na který rodiče hodně dřeli, aby si ho mohli dovolit, protože právě z té čisté lásky k autům. A mimo jiné tohle auto řídívala moje maminka. V tomhle ohledu říkám, že si myslím, že ten vztah k těm autům je možná ještě intenzivnější, než bývá takhle jako už v tom raném stádiu života běžné, protože hrnulo se to na mě zkrátka ze všech stran. Co se týče aut, tak vlastně později jsem studoval úplně, co nejlépe to šlo. Nastoupil jsem právnickou fakultu a vedle toho jsem začal podnikat. Neužil jsem si moc studentského života, ale bylo to dobrovolné rozhodnutí a určitě bych to z tom ohledu neměnil. Bavilo mě to tak, plus ta velká výhoda byla, že někde tam na horizontu jsem viděl tu příležitost pořídit si to svoje vysněné auto, což byla v zásadě vždycky 911. Už jako dítě jsem měl malý modýlek 996 GT3, 1:43, byla modrá a byla to ta první GT3 s tím takzvaným boomerangovým křídlem zadním. To autíčko jsem si tahal v zásadě všude sebou a zanechalo to ve mně hodně velkou stopu. Vlastně i fakt, že krátce jsme v rodině 911 měli a měl jsem příležitost i to auto sem tam řídit. Bohužel později to auto z rodiny odešlo, rodiče ho prodali, ale to bylo ještě před těmi studijními lety. A v ten moment jsem se zařekl, že jakmile to půjde, tak bych se k tomu chtěl vrátit. Charakterově mi ta 911 Porsche obecně i s tou svojí extrémně silnou komunitou hodně přešly do krve. A tak jsem se po určitých letech od toho dítěte, co fandilo 911 GT1 na Le Mans, mohl zase vrátit k tomu, o čem jsem pořád vždycky tak přemýšlel a když to tak řeknu, vztahoval své touhy k tomu. Protože konec konců všechna auta jsou fascinující a to, je to nádherné spojení technologie, která se přelívá i do jiných oborů lidské činnosti a vlastně pocitů. Přičemž myslím si, že každý si najde to svoje a vypadá to, že ta 911 byla tak nějak pro mě. Tak cesta z 911, 997 Carrera 4, tak to začala v skutku zábavně. To hledání tehdy, to byly scény z Maru a Hrůzy. Nicméně po určité době se objevil inzerát na českém inzertním portálu a já jsem kontroloval zkrátka úplně všechny, protože v ten moment naděje umírá poslední a věděl jsem, že chci 911, 997. Objevil se inzerát, kde byly všeho všudy dvě fotografie. Bylo to, jak se tak říká příslovečně, vyfocené na bramboru. To auto tam bylo úplně špinavý a stálo kdesi na blátě. A já jsem si říkal, no tak, já nevím, ale nebylo to daleko od toho, kde bydlím. A to auto bylo, co se týče zbytku té specifikace, to, co jsem chtěl. To, že jsem s ním chtěl jezdit den o denně, jiné auto jsem v ten moment ani neměl. Takže pohon všech kol, 997.2, čili po faceliftu s dvojitkou spojkovou převodovkou a i v barvě, která se mi líbila, tak jsem říkal, za to nic nedám. Půjdu se tam podívat. Když jsem tam přišel, byl to velice příjemný člověk, od kterého jsem to teda potenciálně mohl koupit. Byl to člověk, který na tom byl, řeknu trošku podobně, taky se splnil sen po určitém pracovním úspěchu, ale čekala ho rodina. V tom ohledu to bylo poměrně pochopitelné, že to
to prodává. Nicméně slovo dalo slovo a v zásadě jsem to koupil na místě, protože ta cena byla poměrně dobrá. A bylo to přesně to auto, co jsem chtěl. Ve skutečnosti jsem dostal i víc, než jsem chtěl, protože ty facelifty byly tehdy poměrně vzácné. Hodně aut se dovezlo před faceliftových, ale ta s dvojspojkovou převodovkou, kde ta využitelnost toho auta je o několik řádů vyšší, tak bylo poměrně málo. Následně se to auto nechalo zkontrolovat v Porsche centru, zdali je v pořádku, to všechno prošlo a za pár dní jsem ho měl. Vtipná věc nastala v ten moment, nebo spíš taková hořko-sladká. To auto už bylo u nás na zahradě a rodiče za mě tehdy měli taky velkou radost, konec konců jsem dost mladý. A společně jsme to auto leštili a minulý majitel nám tam přenesl papíry od toho auta, které v ten moment ještě nebyly dokončené. Možná to bylo zdání, možná úplně ne, ale v momentě, kdy to auto viděl a bylo hodně čisté, vyleštěné a zase v tom stavu, kdy se blížilo skoro jako zánovnímu, tak úplně jakoby v ten moment oněměl, zarazil se a maličko jakoby člověk viděl, že se mu jako začal lesknout v oči. Každopádně tak či onak, když předtím jsme si výborně popovídali, tak teď nám tam jenom nechal ty papíry, rychle se otočil a šel. Jako těžko se tomu divit, protože velice často se člověk s tím autem udělá tak emocionální pouto, že tohle se prostě může dít, nemluvím o tom, jaký jsou s ním spojené vzpomínky. A popravdě v tuhle chvíli třeba ta 997, tak mám s ní tolik vzpomínek a důležitých okamžiků v mém životě, doslova přelomových, že už si vůbec nedovedu představit, že bych ji kdy prodal. Asi by to byla jedna z posledních věcí, kterou bych kdy prodával. Konec konců v autě se dá i spát, při nejhorším. Roky utíkaly. Během vlastnictví té 997, tak přišel v mém životě opravdu velký zlom. A jak pravil Konfucius, člověk si uvědomí, že má jenom jeden život v momentě, kdy o něj takřka přijde. A to byl jeden z přelomových momentů a to auto mi mimo jiné v ten moment ukázal, ta 997, že ačkoliv ten narrativ velice často bývá, že co se mně líbí a jako kam já s tím autem budu dělat, já, tak v tom není ta skutečná přidaná hodnota. Ta prostě to, co dělá ten svět aut a vůbec ten koníček tak zajímavý, jsou ti lidé kolem. A v ten moment mě to i třeba donutilo vylézt ze své komfortní zóny, z té ulity a zapojit se do toho dění kolem. A v ten moment člověk objeví úplně nový svět a je to opravdu krásné. Konec konců říká se, že auta spojují lidi a myslím si, že to naprosto platí. A je to jeden z těch vzácných okamžiků, kde je úplně jedno, co máte. Jestli máte Porsche 944 za cenu 2,5 MacBooku, nebo jestli máte postarší Fiat, nebo jestli třeba milujete Citroen Berlingo, to je úplně jedno. A nebo prostě nejnovější supersport. Tak je to jeden z těch vzácných okamžiků, kdy je úplně jedno, z jakého prostředí pocházíte, jakou jste prošli výchovou, jak na tom aktuálně jste finančně, zdravotně, kolik vám je let. Prostě v ten moment si dovedete s těmi lidmi spojit úplně na vyšší úrovni a to je, myslím, snad nejkrásnější stránka tohohle z toho koníčku. No a pak samozřejmě si začnete dívat na další produkci té automobilky, hlavně i třeba na tu novější a auta vlastně kategorie GT, když to tak řeknu. Což jsou auta, která jsou vlastně nejblíž té legendární závodní stránce, to závodnímu programu Porsche, kdy vlastně Porsche 911 je nejúspěšnější sportovní auto i díky tomu, že není nahrazováno, ale postupně vylepšováno a ten rodokmen je vlastně nepřerušený. Nicméně první mě zaujalo Porsche Cayman GT4. Porsche Cayman GT4 bylo opravdu úžasné auto, strašně mě bavilo, člověk měl možnost si díky němu vyzkoušet jízdu na okruhu a tak dále. Nicméně v průběhu se člověk setkal i s GT3 a přiznejme se, proč chtít GT3? No prostě protože je. Jako málo které auto má tak dokonalý rodokmen a je to prostě ta špičková závodní 911, respektive ten silniční klon onoho kapového auta. A konkrétně ta varianta Touring mě bavila strašně. Když ji uvedli, tak mě velmi překvapila, byť to bylo teda nástupce 911R. Ale říkal jsem si, že to by bylo vlastně pro mě takřka perfektní auto, protože je zde ten špičkový podvozek, špičkový motor, veškerá ta řidič,
to, co my jako řidiči milujeme, tak na prostém koncentrátu a na tom autě to není vidět. A to mě upřímně vyhovuje, že to auto je takový gentleman racer. Získat GT3 je v zásadě anekdotální už jako jak velký problém to je, ale myslím si, že s upřímností a čestností a když člověk projeví, že to má opravdu o to vřelý zájem a že to nechce jenom proto, že to má soused nebo že viděl, jako, že je to schopné, tak to samozřejmě jde, ale je nutné si k tomu prošlapat určitou cestu. Ale popravdě myslím si, že je to v pořádku, protože kdyby do toho člověk skočil rovnýma nohama, tak si ani neužije, jak je to dokonalé auto. Myslím si, že je dobré jít jako po určitých kručcích. Jednoduchá odpověď, ne. Žádnou alternativu ke 992 GT3 jsem nezvažoval. Popravdě to bylo jenom desítky a stovky hodin v konfigurátoru, takže alternativa 992 GT3 Touring, kdy jsem si byl jistý opravdu, že chci ten Touring, tak byla jenom jiné barevné prostě provedení a specifikace 992 GT3 Touring. To auto mě neuvěřitelně baví právě tím, že nezbuzuje zbytečný rozruch, že si ho můžu užívat úplně kdykoliv a kdekoliv. Můžu s ním jet na nákup, můžu s ním jet do práce, ale pořád v tomto pravé v zásadě kapové auto je. No a pak samozřejmě to, že to auto vypadá tak, jak vypadá, je výsledkem toho, že mě baví studovat historii automobilky, prohlížet si různé závodní speciály, číst tu historii v knihách a vlastně i komunikovat s tím tvůrcem toho auta tím, že v určitých malých detailech vytvořím jakýsi náznak většího celku. Třeba konkrétně u tohohle z toho auta, tak je to určitá podstata původní 911 RS27 z roku 1972, kterou upřímně miluju a právě jak má člověk přičichne k 911, tak to je jedno z prvních aut, které na tom prostě obrázku vidí a řekne si wow. Takže ne, skutečně to nemělo žádnou alternativu a je byla to jenom cesta k tomuhle konkrétnímu výsledku. 992 GT3 Touring, nebo obecně GT3, se od standardní 911 poměrně liší. Prvořadě šasi je významně zpevněno a mnoho karosářských dílů je nahrazeno karbonovými, včetně přední kapoty a spousty dalších dílů. Spousta nepotřebných věcí v tom autě vůbec není. A hlavně oproti standardní 911 tak má přední zavěšení s dvojitými lichoběžníky, což je vlastně nejdokonalejší řešení a standardně ho používají i mnohem méně kompromisně zaměřená auta, jako jsou Ferrari s motorem uprostřed, Lamborghini s motorem uprostřed. Je to vlastně to nejlepší, co můžete mít a je to čistě okruhová záležitost. Nemluvě o tom, že veškerá vlastně uložení toho podvozku v autě tak nejsou takzvaně do gum, ale jsou vlastně čistě kovová, což je jeden z těch důvodů, proč když to auto řídíte, tak vám doslova přijde, jako byste na ten asfalt sahali rukama. To v tomhle tomto auto nemá absolutně žádnou alternativu. Stejně tak manuální převodovka, pro kterou jsem se v tomhle tom autě jednoznačně rozhodl, tak ještě víc vás zbližuje s tím autem a už je to jenom jako dokonalá symfonie toho podvozku, spojky a manuálu, kdy vlastně vy nejenom cítíte, že dojde k tomu prokluzu těch kol, ale vy se můžete naprosto perfektně rozhodnout takřka kolik těch otáček v tom prokluzu chcete. Je to úplně jako by to auto bylo srostlé s vámi. Teďka mimo jiné
trošku mi to připomíná tu scénu z Avatara, kde se tak trošku jako tou míchou spojíte s tím koněm. Myslím si, že tady to upřímně není rozdílné. No a co se týče motoru, klasicky nad zadní nápravou, plochý šestiválec, 4 litry, v případě 992 GT3 Touring 510 koní, úplně stejně jako u standardní GT3. Co nicméně chybí, je to zadní aero, jinými slovy difuzor zde přítomen je, ale není zadní křídlo. GT3 má standardně přítlak kolem 170 kg při 250 za hodinu, Touring má desítky kilo, proto má o něco vyšší maximálku, psanou má asi 310, leč myslím si, že Porsche v tomhle tom ohledu vždycky dává maličko víc, než proklamuje. A díky tomu, že ten přítlak je tam malinko nižší, tak to auto se na okruhu nestratí, ale je trošku hravější. GT3 je ta asi nejmilejší vzpomínka, zatím jich nebylo tolik, protože to auto je poměrně nové. A nicméně asi bych jmenoval dvě. Jedna z nich byla hned jedna z prvních projížděk s klubem, kterou jsem mimo jiné i měl tu příležitost naplánovat. A to bylo opravdu krásné, sešlo se nás asi 12 aut a společně jsem nás vzal na moje oblíbené okresky v okolí toho, kde žiji. A byl to prostě parádní den i díky tomu, že vlastně jako parta lidí jsme si dobře rozuměli a třeba chápali ty elementární principy toho, že se můžeme hezky svést na okresce, ale ve městě je důležité se chovat slušně. A myslím si, že i z toho plynulo, že tahle ten barevný had z těch 911, jak předchozí GT3 RS, právě Touring, vyloženě stará 911, 964 a spousta dalších, tak i v těch kolemjdoucích vyvolávala nadšení a bylo vidět, že lidé z toho mají radost, hlavně i když se člověk umí chovat. Když vidíte třeba ty děti, jak jsou v ten moment, kdy vlastně vidí ten svůj sen, a v tomhle tom ohledu vždycky nejenom, že cítím radost, ale i určitou taky odpovědnost, protože když si představíte to dítě na tom chodníku, které to auto třeba poprvé vidí mimo dneska YouTube a nebo mimo obrázek v časopisu, tak to je pro něj jakoby ten heroický moment a ten první dojem, že to auto, že to fakt existuje, že je to někde tam venku, že to někdo má a dá se s tím jezdit. A v ten moment nejenom, že to člověk udělá radost, ale je to i určitá odpovědnost, protože tam nejde o to, že jste v tom autě vidět vy, ale ten člověk si projektuje to, ten svůj sen do té situace. A v ten moment je důležitý to nesklamat. Jinými slovy, jako chovat se slušně, třeba těm lidem dát příležitost si to auto prohlídnout, osahat a tak dále. A tohle mě strašně baví. Což třeba tohle ta projížďka všechno měla. Druhý moment samozřejmě předání toho auta. Shodou okolností jsme se tam potkali s kamarádem, tak jsme si to užili. I v tom sdílení, když řeknu. A třetí moment, když jsem to auto poprvé mohl vyzkoušet na okruhu, konkrétně na okruhu továrním Porsche v Lipsku. A popravdě málo co se vyrovná tomu, co ta GT3 umí nejlíp, což je asi právě to okruhové ježdění, kdy jdete na tvrdých brzdách do té vlásenky, i přes obrubníky ten podvozek úplně bez problémů podrží a právě díky té krystalicky čisté zpětné vazbě tak přesně víte, co se děje. Manuálem tam zařadíte ten správný kvalt a potom zase ven z té vlásenky, konkrétně je to zatáčka, co je tam skopírovaná ze SPA, ten takzvaný bus stop. Tak když zase z té zvlásenky na dvojku akcelerujete, to auto pod náloží toho výkonu si tak trošku přidřepne na tu zadní nápravu a přes obrubníky vyskáče ven. To jako upřímně myslím si, že v zásadě žádné auto na trhu tohle neumí. Jsou jiná kouzelná auta, které zase mají v rukávu jiné triky, ale tohle je nenapodobitelné. Řízení auta v tuhle chvíli je to už podstatná část mého života. Myslím si, že to přerostlo i tu mez, kde je to ještě koníček, protože díky tomu, kolik množství úžasných lidí jsem měl tu čest potkat a na kterých projektech jsem se díky tomu mohl podílet, třeba psaní knihy nebo i různá veřejná vystoupení a tak dále, tak právě v ten moment už je to asi podstatná část života a za tohle jsem upřímně vděčný. Protože
Kolikrát si člověk, nebo minimálně na začátku si třeba člověk myslí, že to pořízení toho vysněného auta je ten vrcholový moment, ale popravdě vůbec není. To auto si koupíte, dovezete ho na zahradu a teďka se tam můžete sednout a dát ruce do klína a můžete čekat, jak chcete, ale nikdo vám nepřinese za to žádný metál, ani se nespustí potlesk, jako hurá, teď jste si koupili prostě sportovní auto. Ne, prostě veškerá ta radost je v tom, že se o všechny ty zážitky a o tu radost podělíte s okolním světem, s lidma. A za tohle to nikdy nepřestanu být vděčný. A když bych to distiloval na to samotné řízení, na ten akt toho řízení, tak myslím se, že do značné míry je to pro mě taková určitá terapie, protože jsou dobré dny, jsou špatné dny a je úplně jedno, jaký ten den je, ale když do toho auta, které je ideálně to vaše vysněné, a jedno, jestli je to prostě druhoválečný Jeep, anebo prostě třeba GT3, když do něj sednete a zavřete za sebou ty dveře, pokud to ta dveře má, a nastartujete, slyšíte, cítíte ty vibrace a ten svůj motor, tak v ten moment je to vyloženě ten terapeutický okamžik. Jak je dneska už ta okřídlená hláška, je určitý moment v 7000 otáčkách. Ne. Překročíte, auto ztratí hmotu, jste to jenom vy, pohybující se prostorem. V ten moment se člověk cítí velmi naživu, a vlastně to splynutí člověka a stroje v ten moment bych řekl, že je až magické. Protože samozřejmě, myslím si, že ta nejvíc fascinující věc na tom všem jsme jako my lidé a co umíme. Ale z těch věcí, co jsme vynalezli, tak si upřímně myslím, že automobil se těma svýma vlastnostma nejvíc podobá něčemu, co má duši.